Ahoj lidi, tady je Pishinger a vítejte u tutoriálu, jak si postavit pistonový výtah. Takže pojďme se podívat na tento překrásný výtah. Je to jen taková inspirace, jak by mohl vypadat, teda pokud by byl venku, pravděpodobně bude výjist někam do dolu nebo tak, samozřejmě. Tady nějaký osvětlení a tady je to podstatný. Piston tady, tady schod a tady tlačítko, kterým se to všechno zapíná. Takže si stoupnu správně sem na tenhle blok a zmáčknu to. Tak mě to krásně vyveze až nahoru. Trošku jsem vás potrol, jak můžete vidět, tak je to jen kulisa. Tady z téhle strany nic není. No, jak takovýhle výtah funguje, že funguje tak, že vás dostane nahoru. Takže dolů se musíte už dostat sami. Super. Takže tu kulisu mám schválně, protože potřebujete vědět, jak to vypadá zevnitř. A taky tu s vámi budu stavět za chvíli, ale až potom. Takže normálně vždycky naproti schodu je piston, to vám můžu ukázat spíš tady asi nahoře, tady to bude vidět líp. Který ten piston vás vlastně hodí na ten schod a tam vás hodí další piston na další schod a tak furt to pokračuje od spodu nahoru. Ty pistony jsou připojeny na redstone. Před každým pistonem je repeater a je posunutý o jednu pozici od toho, když ho tam položíte. Takže prakticky pokud to je jednička, tak tohle je dvojka. Před každým pistonem. Tenhle výtah jsem si vybral, protože ze všech pistonových výtahů, co znám, tenhle je asi nejjednodušší na zapamatování, protože je ta stavba toho výtahu se dělá podle systému, takže pokud si zapamatujete ten systém, tak není problém ho postavit a taky je pravděpodobně asi nejlevnější na suroviny. Což jsou pistny a redstone okolo toho, že ty ostatní bloky nejsou podstatné. Takže teď bychom se mohli dát do toho budování. No. Snad na to tady bude místo. Tady schod, proti tomu dáte piston. Musí tam být vždycky mezera. A teď musíte pochopit ten systém. Vedle toho schodu se dá po obou stranách nějaký blok, to je jedno, který použijete. Na ten blok tady vlevo dáte další piston a na tenhle blok dáte další schod. A tak se s tímhle pokračuje furt dál. A takhle dál se pokračuje až do požadované výšky. Jinak tenhle výtah není omezený nějak dosahem redstoneu, protože jak je za každým tím pistonem repeater, tak to vlastně prodlužuje dosah redstoneu. Takže za každým tím pistonem je repeater a to prodlužuje vlastně ten dosah. Takže to má prakticky neomezený dosah, můžete stavit až po ten horní level, teď nevím kolik to je, vím, že je to zvýšený od 1.73, teda na rozdíl od 1.73 třeba, tak je ten level vyšší, jak 170 bloků nebo tak, nevím, tak můžete stavit až tam. Ale jak říkám, předpokládám, že to budete mít pro nějaký doly. Takže to asi není zrovna nejlepší nápad. Stejně co byste tam nahoře dělali, ale byste tam postavili nějaký baráček. Teď, jak to máte hotový, tak tyhle bloky můžete obouchat. Schválně jsem si vzal bílou vlnu, abych je mohl nějak barevně rozlišit. Abych věděl, o který jde. Tak, až máte tu výšku, kam chcete ten výtah až dovíst hotovou. Tak já si vezmu tady druhý blok, taky schválně barevně rozlišený. A takhle postavíte kolem každého pistonu takhle lineu a až ta linea dosáhne jeden blok za ten piston, co je naproti, tak od toho pistonu naproti o jeden blok výš takhle navedete druhou. Teď zase s tímhletím překročíte hranici toho pistonu o jeden a zase navedete. A takhle to pokračuje furt do kolečka. Právně, myslím, že jsem to přehnal o jedno. O jedno víc, než to má být. Pak další důležitá věc. Ten repeater musí být, nebo musí být, nemusí být, ale bude prostě. Jeden blok před pistnem. Tak když tady to už nemusí pokračovat. Nemůže být teda za pistnem samozřejmě, že jo? A nemůže být na pistnu. Takže tady se dá jenom redstone, takhle.
Sem se vloží repeater, posune se na jedničku, pokračuje se redstonem. Zase tady jeden blok před pistonem, repeater, jo, musím ho posunout. Pokračuje se s redstonem. Snad to dělám tak, abyste to pochopili, tady jsem to neposunul. Podle mě, pokud si zapamatujete ten systém, tak se to určitě naučíte, je to jednoduchý. Potom co to pochopíte, tak posunutý. Co tady? Není posunutý, dobrý. Posunutý, posunutý, posunutý. Takže teď si tu můžete představit nějaký krásný vchod. Já udělám nějaký improvizovaný. Počkat, z čeho to uděláme. Budu pokračovat asi s tady tém. S těmahle kostkama budu pokračovat. Tak. Tady máme nějaký překrásný vchod. Sem dám tenhle ten barevný blok, taky to mám označené. Na ten blok nad tím pistonem vlastně, který začíná ten redstone, umístíte button a pokud jsem to všechno správně udělal, tak to bude fungovat jak má a dostane mi to až nahoru. Tady jsem z nějakého důvodu neurazil ten blok. Jinak ty bloky, pokud byste tu nechali ty pomocné přistavení, tak tady na téhle straně pod schodem vám to bude vždycky zavazet, takže se nahoru nedostanete. Takže na to, jdem na to. Tak vidíte, že to funguje. Takže doufám, že jste to snad pochopili, že se vám to vysvětlil správně. Jinak jako vždycky, děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, lajkněte, napište komentář, nebo můžete klidně zažádat o nějaký tutoriál. Já si to nastuduju, nebo pokud to znám, tak ho udělám rovnou z hlavy. A toče, ahoj.